lidé by si měli postupně ujasňovat, kam ta technologie vede a měli by nad tím přemýšlet. Pokud máte znalosti a zkušenosti, nemůžete si je nechat pro sebe. My chceme, aby lidé si navzájem pomáhali, pracovali v týmech, kde se cítí dobře, kde jsou nejen strojové vazby, ale kde je trochu víc i ty lidskosti. Pane profesore, vy jste zakladatelem a ředitelem, vědeckým ředitelem Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky Českého vysokého učení technického v Praze. Když jsem laik, co si mám představit, že se tady odehrává v těchto zdech? Tak především se zabýváme zpracováním informace, která je všude kolem nás, je jí čím dál tím víc. A naším úkolem je vybrat z té informace to nejpodstatnější, vytvořit model ve prostředí, ve kterém žijeme, a na základě toho připravovat se k rozumným rozhodnutím. A to platí jak o systémech živých, kde chceme získávat informace a znalosti pro podporu rozhodování lidí, tak zejména u systémů uměle vytvořených, jako jsou třeba roboti nebo autonomní vozidla. K tomu všemu potřebujete vždycky, abyste mohla řídit nějakou informaci, potřebujete se na tu informaci rozhodnout a to rozhodnutí rozumně vykonat. Pane profesore, a co vám teď osobně nejvíc tady vrtá hlavou, nebo co vás nejvíce baví? V podstatě mě vrtá hlavou obecná teorie systémů, taková, která by platila nejenom v technické oblasti, ale také například v dopravě, při řízení situace ve městech, ve zdravotnictví, lékařské diagnostice, ale zejména v té společnosti. Protože se ukazuje, že ta pravidla pro řízení složitých systémů jsou všude stejná. Pane profesore, kolegové o vás říkají, že se vám podařilo vyjádřit to, co naše společnost, ekonomika, podnikatelé i ambiciozní doba vyžadují. Řekněte mi tedy podle kybernetiky a podle modulárního systému, jaké jsou potřeby budoucnosti? Potřebou budoucnosti, tou hlavní, je pochopit, kde žijeme, jak jsme se do této situace dostali, jak složitý svět nás obklopuje a jaké jsou interakce mezi jednotlivými hráči, aspekty našeho života. A to platí na úrovni osobní, na úrovni institutu, ale i na úrovni celé společnosti. Ty vztahy jsou velmi složité a pokud nebudeme chápat, jak jsou propleteny, jak mohou interagovat, tak se neposuneme dopředu. Nepochopíme svoji budoucnost. Podívejte se například na roboty. Dneska hledáme souvislost myšlení robotů s myšlením lidí. Klademe si otázky, kdy roboti budou mít vědomí a kdy předčí člověka ve svých výkonech. A při tomto uvažování se najednou vracíme k medicíně, psychologii. Vracíme se k dalším vědním disciplínám, abychom si vysvětlili, jak vlastně funguje lidské vědomí. My to mnoho nevíme. A studium lidského a strojového vědomí paralelně může přinést nové poznatky, jak to vlastně funguje, jak to chodí v přírodě a jak to určitě bude jednou fungovat i třeba v té technické oblasti. Neobáváte se, že předáme robotům příliš mnoho pravomocí a zodpovědnosti? No, my si musíme dát pozor, aby jsme to nepřehnali s tou zodpovědností, kterou přenecháme na robotech. Vemte si jenom třeba ta autonomní vozítka. Tam v mnoha případech už tu zodpovědnost, to rozhodování v nepřehledné situaci s velkými riziky se snažíme strojům přenechat a zatím ty výsledky nejsou úplně dobré. Myslíte si, že má umělá inteligence šanci jednou získat navrch nad svým tvůrcem, anebo je to z podstaty věci nemožné? Já se domnívám, že pokud budeme umělou inteligenci držet trošku na uzdě, to znamená, nepředáme jí pravomoci nad sebou samými, tak jsme schopni udržet a jsme schopni z ní mít stále jen toho pomocníka, která nám zlepšuje, zefektivňuje život a není pro nás nebezpečím. Všechno záleží na nás, všechno záleží na tom, kam až tu umělou inteligenci pustíme,
ztrácíme schopnost přirozeně komunikovat, začínáme mít sploštělé vnímání reality, začínáme ztrácet empatii a schopnosti, které byly dříve výsostně lidské. No a právě proto si myslím, že je potřeba na to lidi upozornit. Upozorňovat je trvalé na plíživé nebezpečí, že například prostřednictvím internetu jsme otupováni, ztrácíme smysl pro pravdu, pro hodnoty, ztrácíme smysl pro autority a nenecháme se žádnými vést, protože žádné nechceme. Čili lidé by si měli postupně ujasňovat, kam ta technologie vede a měli by nad tím přemýšlet. Pane profesore, ve vás se střetávají tři oblasti. Vy jste výzkumník, vysokoškolský pedagog a manažer. Jak se tato tři poslání, povolání navzájem doplňují a obohacují? No, já myslím, že to je tajemství mého života, jak vlastně jsem se k tomu přirozeným způsobem dostal. Ale myslím, že se doplňují velmi dobře, jeden obohacuje druhý. Bez znalostí nemůžete řídit, jo? Čili to je to řízení. A pokud máte znalosti a zkušenosti, nemůžete si je nechat pro sebe, čili chcete je předávat dalším generacím, podělit se s tou novou generací. Mimochodem, tím se dostanete do nové zpětné vazby, protože ty mladí mají nápady, ty mladí reagují nečekaným způsobem a zase odvádějí ten výzkum tam, kam byste nečekal. Čili myslím si, že je to vzájemně interagující trojice aktivit, kde jedna obohacuje druhou, a tak jsem si to v životě nastavil. Když se bavíme o kybernetice, robotice, tak vlastně člověk najednou vůbec neví, jestli vy adorujete to, čemu se říká zdravý selský rozum. Má tady místo? Bez zdravého selského rozumu se člověk nemůže v tom propletenci vztahů, vazeb, složitého světa vyznat vůbec. Čili tam je ten základ, vzít věci rozumně, podívat se, co přinese konkrétně tento krok, co by mohl přinést jiný krok, a vzít to tak, jak to člověk cítí. Myslím si, že za takových 10 let, když by to šlo tak, jak teď říkáte, s vámi takovýto rozhovor bude dělat počítač. A možná bude vedle místo sekretářky sedět robot. Vyměníte nás snadno? Tak především, již dneska existují počítačové programy, které jsou schopny takový rozhovor vést. Jsou to takzvané chatboty. Nejde jenom o stroj, jde také o něco navíc. Musí v tom být trošku i ten osobní vztah a řekl bych takové mimo verbální nebo jiné vztahy, které pomáhají efektivní práci. A ten stroj by nám tu práci, bych řekl, možná až otrávil. Čili my to nechceme. My chceme, aby lidé si navzájem pomáhali, pracovali v týmech, kde se cítí dobře, kde jsou nejen strojové vazby, ale kde je trochu víc i té lidskosti.